Takže čau lidi, dneska vás vítám u dalšího nového videa. Bude to o Grove Garden. Takže najedeme se na Grove Garden. A budeme hrát. Nevím, jestli to vidíte. Takže jestli jste ještě neviděli, nebyli jste v Grove Garden, tak tam je teďka ten balon. Tam. Jo, a získal jsem za 55 milionů ten nejvzácnější seed. Takže když byste se přidali mě, jméno se Ahadek 1, 2, 3, tak mám tuhle kytku. Tuhle primastik. Takže jenom vám chci říct, já už musím končit, takže čau.